Pan Michal Petřík je vedoucím prodeje společnosti Hanscraft. Michale, dobrý den, máte tady krásné kačenky. Dobrý den, ano, tyhle ty kačenky se velice tady zákazníkům na veletrhu líbí. Čím vším se zabývá společnost Hanscraft? Společnost Hanscraft je hlavním distributorem výřivých ván, mobilních výřivých ván, infrasaun, finských saun, elektrokol, skládacích kol U-bike, solárních sprch, bazénového příslušenství a chemie, spa a wellness produktů. Tak samé příjemné věci pro domácí relax a wellness. Tak například tahle ta krásná obrovská výřivka, co všechno umí? Tak tahle ta výřivá vana, to je už je výřivý bazén svým spa, která má vlastně výřivou část a plaveckou část, kde vlastně plavete v protiproudu. Takže když si pustím protiproud, tak si tady můžu střihnout klidně kilometr. Ano, můžete si dát klidně kilometr. A potom si dám masáž, takže to mám všechno v jednom. Přesně tak, je to tak, jak se říká, dva v jednom. Tak to je úžasné, tak pojďme se podívat na další, souhlasíte? Určitě souhlasím, můžeme i na další výřivky se podívat. Michale, Hanscraft má také jednu velkou výjimečnost. Co to je speciální povrch tohle? Ano, na této výřivce, která je z řady Viking Spas, tak je to speciální povrch, který je vyroben s vysokou hustotou polyeténu a protiskluzovým povrchem soft touch. To znamená, že ten povrch je bezpečnostní a nehrozí žádné uklouznutí, tak jako znáte třeba z klasické vany. Jo. U toho skořepiny, jakmile teplota dosáhne 35 stupňů, materiál měkne a je to i příjemnější, když si člověk do té výřivky sedne. Michale, jaké druhy trysek jsou u těch výřivek? Tak ve výřivých vanách máme několik druhů trysek. Jsou to vzduchové trysky, které vytvoří vzduchovou perličkovou masáž. To jsou ty příjemné bublinky, a k tomu ještě bublinky, že jo, se napít. Ano, přesně tak. To hlavně řeší ženy. Ty druhý bublinky, jinak dále tam máme hydromasážní trysky bodové, které jsou zaměřeny přímo na nějakou oblast těch zad a pak jsou s nastavitelným tlakem vody a ty jsou buď to směrové nebo rotační. A jak se udržuje voda v těch výřivkách? Tak voda ve výřivce určitě, co je důležitý, tak je chodit osprchovaně do ty výřivé vany. Potom určitě jednou, dvakrát do týdne přeměřit správné pH vody, případně snížit nebo zvýšit a přidat buď to bezchlorovou chemii nebo chlorovou chemii. A s tím vším vy dokážete poradit, předpokládám. Ano, všechno se zase opět najde v našem showroomu v Česlicích. Tak to je skvělé. Vy tady ovšem máte celou škálu výřivek až po tu nejmenší nafukovací, která se doslova vejde do každé garzonky. Ano, je to pravda. Máme výřivé vany třeba pro 3 osoby, které se dávají do interiéru. Máme výřivé vany, které jsou pro 5 osob, pro 6 osob, ty už se dávají ven na zahradu lidi. A potom máme společenské výřivky, to znamená, že člověk tady, kterého z modelu jsme, tak jenom sedí, anebo pak jsou takový ty rodinné, kde jsou třeba i jeden leh, dva lehy a člověk si může i lehnout v té výřivce. No a ta malá nafukovací? Ta malá nafukovací, to je výhoda ta, že vlastně od jara do podzimu můžete tu výřivou vanu použít taky na zahradě. Jo. Na zimu ji vypustíte, vyfouknete a přenete si ji do interiéru a můžete použít v interiéru. Takže u vás si doslova každý vybere tu svoji správnou výřivku. Přesně tak, je to tak. Jdeme se podívat na infrasauny. Michale, infrasauna, domácí infrasauna je velmi příjemná a praktická a zdravá záležitost. Ano, máte pravdu, v dnešní době je to obrovský boom. Zákazníci pořizují dneska infrasauny do domácnostech z toho důvodu, že když přijdou z práce, tak aby si vlastně prohřáli to tělo, uvolnili si svalstvo a zregenerovali se. Navíc získají i imunitu v zimním období. Ono to vlastně všechno souvisí, možná kdybychom se teď podívali tady na ty sprchy, to jsou solární sprchy? Ano, to jsou solární sprchy, které jsou vhodné k bazénům a k výřivým vanám. Takže tady u vás si vlastně člověk zařídí kompletní wellness. Ano, a to ještě není všechno, daleko toho máme na našem showroomu. Michale, vy tady máte úžasný výběr. Kde získáme o vás bližší informace? Bližší informace najdete na webových stránkách www.hanscraft.com nebo můžete našít přímo náš showroom v Praze v Česticích, kde uvidíte veškerý náš sortiment. Budeme se těšit na vaši návštěvu. No a my děkujeme za tu příjemnou návštěvu tady. Stálo to za to, je to spousta inspirací. Tak děkujeme.